Pěkné odpoledne, nabízíme souhrn sportovních informací z domova i ze zahraničí. Jsou tu sportovní zprávy. Třinečtí hokejisté doma ani ve třetím utkání sezony nestratili bod. V předehrávce 10. kola extraligy otočili skóre s Olomoucí a nakonec vyhráli 7-3. Ve španělském městečku Sede Urchel začalo dnešním dnem mistrovství světa vodních slalomářů. Česká republika obhajuje z loňského šampionátu v brazilském Riu celkem 5 medailí. 3 z individuálních kategorií a 2 ze závodu hlídek. A právě týmová soutěž dnes jubilejní 40. mistrovství světa ve vodním slalomu odstartovala. První část české atletické reprezentace se dnes ráno vydala do katarského Dauha, kde se od pátku bude konat světový šampionát. Česká televize vám první přímý přenos nabídne v pátek od 15 hodin. Francouzští volejbalisté suverénně prošli do semifinále mistrovství Evropy. Na domácí půdě porazili ve čtvrtfinálovém utkání Itálii hladce 3-0. V boji o finále v pátek v Paříži vyzvou obhajce bronzových medailí Srby, kteří vybojovali postup přes Ukrajinu v 5 setech. V příštích 20 minutách vám na ČT Sport přineseme v rámci sportovních zpráv další informace ze světa sportu. A také nabídneme rozhovor s šéftrenérem atletické reprezentace Janem Nečerem a oštěpařem Jakubem Badlejchem před mistrovstvím světa v Dauha. Krásný den. První část programu světového mistrovství dnes uzavře časovka v elitní mužské kategorii. Na startu budou i čeští šampioni z posledních 2 let Josef Černý a Jan Bárta. V sobotu 28. září se v Praze Velké chuchly uskuteční 5. ročník Evropského poháru žokejů. Unikátní projekt spojující špičkové domácí koně s hvězdnými mezinárodními jezdci slaví další velký milník. Finále fotbalové ligy mistrů se v roce 2021 uskuteční v Petrohradu, o rok později v Mnichově a v roce 2023 v londýnském Wembley. Včera večer o tom rozhodl výkonný výbor organizace UEFA, stejně jako o změnách v evropských pohárových soutěžích. Při návratu do italského fotbalu neuspěl bývalý reprezentant Mario Balotelli. Brescia při jeho prvním startu v letošním ročníku série A prohrála s Juventusem 1-2. První překvapení rugbyového šampionátu je tady. Outsider z Uruguaye přehrál Fidži 30-27. Fidži patří na 9. místo světového žebříčku, hned za rugbyové velmoci. Atletické mistrovství světa se od pátku koná v katarském Dauha. Českou republiku bude reprezentovat 25 atletů. Rozhovor s šéftrenérem české atletické reprezentace Janem Nečerem a oštěpařem Jakubem Badlejchem jsme pro vás natočili včera, tedy den před odletem první části týmu. První otázka, vlastně zítra už odlétáte na mistrovství světa do Dauha, Jakub tedy o něco později, ale pro Jakube je to 4. očekávání od šéftrenéra české atletické reprezentace. Si Zuzku Hejnou, vy jste měli tiskovou konferenci, na které Zuzka byla a také sdělila, že vlastně je na tom strašně dobře a že nic jiného než medaile nechce. To jsou docela odvážná tvrzení, ale v podstatě hezká. Jak to vlastně pro vás bylo celou tu sezónu koncipovat? Museli jste něco měnit? Honzo, dovedeš to představit? Jsou úplně dobré, nebo ne dobré, ale že tam budou hodně velké rozdíly mezi tím, když jste na stadionu a tam je klimatizace a hodně velká klimatizace a potom, když vyjdete ven, kde je třeba 45 stupňů. Štěpu je v první 15 5 Němců, dokonce tam samozřejmě jsou výkony přes 90 metrů. Jak je možné, že právě němečtí oštěpaři jsou tak strašně dobří, protože 5 reprezentantů z jednoho státu v první 15, to je už docela dost. O Štěpu, tak samozřejmě nesmím zapomenout na Barboru Špotákovou, která byla také na té tiskové konferenci, takže jak je na tom Bára? Mě zajímal váš názor na to. Na mistrovství světa jsou v podstatě, je tam nová disciplína, je tam závod na 4x400 metrů mix. A mě by zajímal názor nového šéftrenéra, samozřejmě teda i vás, Jakube, na to, vlastně, že se do atletiky přidávají nové disciplíny, jsou třeba nové závody, které nejsou tak úplně pochopitelné. Mý dotaz, než skončíme, je to poslední mistrovství světa, v podstatě, na kterém se plnily limity, na které se jelo na základě limitů. Od dalšího mistrovství světa vlastně už to bude podle světového žebříčku. Je to dobře nebo špatně? Vážení diváci, v tuto chvíli to ze sportovních zpráv. Mějte se krásně a hezký zbytek odpoledne.